větřík z pahorků. S píšťákou přihnal do dvorku, i kohout spustil na povel a bzučí strom pod křídly včel. Už zvoní kovář pod kovou, kůň čeká až jej okovou. Snad každé jitro složí píseň takovou. Máme tu další dobrý den, ráno nám ťuká do oken. Jen oči stačí otevřít do kořán. Máme tu další dobrý den, zvuk svícných hvězdných luceren. A šťastné struny začaly snít kvůli nám. Cítíte jasnosti? Cítím, cítím. A taky poslouchám. Jen se neostýchejte na kluček pěkně přitlačit. Práce jako stvořená pro následníka trůnu, co? Věřte zkušenému, kort rád poslouchá toho, kdo o něj pečuje, a protože středověku pomalu odzvání bitkami vřavou a řeží se, to jen hemží. Kort je pro nás věcička z hola nezbytná, to mějte na paměti. Nechápu, jak můžou tak hloupě zpívat, krásné. Je to šedivé, nudné a nekonečně škaredé, když začíná nový den. A jestliže je škaredý pro prince, nechápu, jak může být hezký pro chuďasa. Zas už se kouří z domovů, tesaři buší do krovů, kmen proklepal i strakapout a ženci jdou za strávu žnout. Zem tepou koně sedlaní, zedník si plivnul do dlaní. Svátečně krásné je to všední svítání. Máme tu další dobrý den, ráno nám ťuká do oken, jen oči stačí otevřít do kořán. Máme tu další dobrý den, zvuk svícných hvězdných luceren a šťastné struny začaly snít. Další dobrý den, ráno nám ťuká do oken, jen oči stačí otevřít do kořán. Máme tu další dobrý den, zvuk svícných hvězdných luceren a šťastné struny začaly znít kvůli nám. Jasnosti, já být princem, měl bych jeden den růžovější než druhý. Aspoň bych si to tak zařídil. Co pak to jde, zařídit si den? Proč ne? Pominuli, že co by princ, nechal bych si prostírat ne pětkrát, ale 10krát za den a najal bych ještě jednoho paštikáře. Nemyslíš na nic jiného než na jídlo? Omyl. Řekl jsem přece pominuli. Pominuli tedy tuto možnost, řekl bych, že den je zařízen od pohledu. Jeho kvalita závisí od toho, jakýma očima na někdo pohlédne a co vidět chce. Naznačuješ snad, otylý, fousatý starouši, že mé oči se špatně dívají? To bych si přece nedovolil. Chci naznačit, že naše kordy už se lesknou víc než žezlo samotného krále. A já jsem celý nedočkavý vám dokázat, že nejsem ještě takový starouš, za jakého mě máte. Ty mě? Spíš já tobě ukážu, jaká jsi vykopávka. Původně jsem vás chtěl vyzvat na souboj o tři jaterničky. Ne, nic takového, dneska se bijem o čest. A právě to jsem vám chtěl navrhnout. Nože, do toho, princi. Výpad byl moc prudký. Zase zbrklý. A
pravém místě. A teď. Pozor. Mysli na obranu, hochu, vždyť nastavuješ místo čepele svůj nos. Ty sice odsud dávný přítel a můj vychovatel, ale hochem pro tebe už dávno nejsem, to si pamatuj. Teď se kryj. Ouha, hochu. Zdá se, že jsi mě popletl s odrazem v zrcadle. Kdo to udělal? Které nemehlo? Jak se toho považuješ mluvit se svým princem? A kdo vůbec jsi? Je to nová zrcadelnice výsosti, jmenuje se Běla. Nastoupila dnes místo staré Antonie, mývala poslední dobou šmouhy, taky váš otec vyměnil. Tak vy jste princ David. Dole ve městě se o vás říká, že budete prý jednou dobře vládnout, že jste chytrý a hezký. Tak jsem si vás představovala jinak. Jste vždycky tolik střeštěný? Leštěla jsem se s ním od rána. Tolik mi na té práci záleží. Chtěla jsem se dobře uvést. Raději koukej se, bratry střepy, než přijde otec a spravedlivě se rozčílí. Já? Ale já jsem přece... Mlč, holka. Radši sbírej, já ti pomohu. Nechte to, strýčku, na to ještě stačím sama. Vidíš, měla si to sebrat včas. Vy jste ten princ David, na kterého jsem se tolik těšila. Prosím, pánstvo, utište se laskavě. Vaše veličenstvo, dovolte, abych zahájil dnešní královské sezení. Zahájil. Vidíš, že už sedíme, tak sezení může začít. Pořád jenom zdržuješ, nemám čas. Samozřejmě, vaše veličenstvo, vynechávám všechno nepodstatné jako vždy. Ovšem jedna záležitost se tu jeví býti naprosto nutnou. A zkoumal jsi dobře? Znáš naše heslo? Dvakrát zkoumej, jednou zdržuj. Znám, vaše veličenstvo, znám. Jde tu o syna. No, jakého syna? Ovšem, není se co divit. Vaše veličenstvo zřejmě zapomnělo v tom schonu, že má syna. Co je to tamhle? Ano, to je právě váš syn. Ale syn, to víme taky, že máme syna. Máme toho mnoho, ale syna ještě poznáme, protože pozor, rodina. To je naše. Pravčický. Zapiš to. Ano, zapíš. To bude jednou do kroniky jako dělané. Ukončete potlesk, ale já povídám, co je to tamhle. No tak, co bude? Odpoví mi někdo? Rozbité zrcadlo. A zrovna moje nejmilejší. Jediné zrcadlo na zámku, které mělo smysl pro krásu. Viník bude přísně potrestán. Jedině v tomto zrcadle byla růžová na mých šatech. Skutečně růžová. Zelená. To je nenahraditelná ztráta. Slyšeli jste všichni dobře? Nenahraditelná ztráta. No tak přizná se někdo. Poslyšte. Tohle mi snad děláte schválně. Já opravdu nemám čas zabývat se prkotinami. Já toho mám moc. Na mě to všechno doléhá. My přijímáme posly. Velvyslance. No ano, podepisujeme listiny, udílíme audience, přijímáme hosty, vzácné hosty. Ale no, neboj se, řekni to nahlas. No ano. Mohu, vaše veličenstvo? No můžeš. Někdo je přece za zrcadlo zodpovědný. Tak, velmi správně.
Předveďte zrcadelnici. Předveďte zrcadelnici! Předveďte zrcadelnici! Nekřič, na tolik krámusů tady stojí. Ty seš tu nová, viď? Tebe ještě ani neznáme, co? Nová. Dnes poprvé, vaše veličenstvo. No vidíš, ty seš tu nová, viď? Dnes poprvé a už děláš škodu. Dokonce rozsáhlou, viď? No tak to bude rychle. To bude krátký proces. To s tebou bude na to tata hotový. Protože jako zrcadelnice na zámku jsi zodpovědná za to, aby všechna zrcadla byla v pořádku. Zvláště pak za to, aby jeli do nich hleděno, v nich viděno bylo. Což lze jenom tehdy, jsou-li ta zrcadla celá. A protože toto zrcadlo celé není, proč, odpovím si sám, protože je rozbité, tudíž do něj hleděti a cokoliv v něm viděti nelze, propouštím tě tak, že hned vypadni. Moudré rozhodnutí, vaše veličenstvo, Pravčický, zapiš to, zapiš to. Pravčický, to nepiš, prosím tě, šetři papírem. To je mi pěkná spravedlnost. Já jsem přece to zrcadlo nerozbila. Mlč! A nebuď prosto řeká. Uhlídala si zrcadlo, neuhlídala. Ale já... Dodnovej a jdi. Ještě okamžik. Možná by se teď, když králův hněv dopadá na nepravého, ten pravý viník přihlásil. Aspoň by se to slušelo. A já přísahám, že neudělá-li to z upřímného žalu nad tím, jak špatným vychovatelem jsem se ukázal, já vzdám se dobrovolně 30 obědů. Princ se nepřiznává. Princ ani nemá k čemu by se přiznal. A já už zase nemám, proč bych tady leštila zrcadla. Ať vám ty střepy přinesou štěstí jasnosti. Zase se všechno protahuje. Nemáme čas. A přitom jsme přece původně dnes měli jednat o synovi, ale ne. Tím to všechno skončilo? Naopak, tím to všechno začalo. Komoří oznámil, že našemu princi bude 21 let a že je čas oženit ho. Přiznávám, mám ho rád, učil jsem ho prvním krůčkům, prvním slovům. Já nejlépe vím, že má špatné vlastnosti a jaké, ale já znám i ty dobré. I když nejsou na povrchu vidět, i já se snažím za hvězdami najít víc, než jenom jejich záři. Jseš taky vynikající astronom a astrolog, tvrdí král. Pro mě si ale nejkrálovštější ze všech uzenářů, co je kdy země nesla. Tak si nechutnat. A věř, že jenom hvězdy vědí o mých skutečných schopnostech. Poslyš to, víno krásně hladí. Hmm. Která pak stráň byla dost jižní, aby ho urodila? Raději k věci, Matěj. Tak, přišly dva dopisy. Každý z jiného království. A pan Komoří, co už si nakradl tolik zlatých šperků, že když je na sebe navlékne, váží stejně tolik, co já. Komoří Leopold? Jistě, že Leopold, který jiný. Tak ten si dával pořádně záležet, když je četl. V obou je totiž nabídka ruky tamní sličné a zaručeně počestné princezny našemu princi Davidovi. Jedna je Stavínská. Stavínská? Ale ti už přeci přes 300 let usilují o naše území. To já přece vím. A teď se podrž. Ta druhá je z Montbranska. Z Montbranska, které nám před necelým měsícem málem vyhlásilo válku. To je přeci očividná léčka. Král jásal, Tavínským sňatkem se potvrdí naše vladařské schopnosti. Konečně budeme pánem veliké říše a nebudeme se zabývat maličkostmi. Jako bych krále slyšel. A královna, veličenstvo, jsem prosňatek s Montbranskem, tamnější smysl pro módu, barvu a eleganci. Slibte, že mě učiníte královnou Montbranskou. To by bylo jenom zbláta do louže. Co pak nejsme schopni sami něco vymyslet? Ve hvězdách hledej odpověď. A ty mi žvíkáním tučné kýty cestu ukazuj. A pitím vína! Jak si s tím poradím, že můj syn se ženit má? Pověz mi, jak si s tím poradím, s léty bojovat i marné. Čas nejspíš vždycky svou posadí,
je jen těžší, než se zdá. Říct si nevadí, nevadí, že stárnem. Ty se s tím poradíš, skvostné šaty budeš mít. Já vím, že ty si s tím poradíš, stále krásná, vrásky žádné, jen tak mě do vlasů pohladíš a pak staň se, co má být. Řekni, nevadí, nevadí, to zvládnem. A které z těch dvou přednost měl bys dát, jsou obě plné ctností. A co jen přijde hostí, mám se spíš těšit či bát. Snad si s tím poradím, se svatbou a s ostatním. Normálně snad si s tím poradím, i když nezdá se to snadné, jen ať mě srdce mé nezradí, ve zlé chvíli vždy ať smím říct si nevadí, nevadí, to zvládnem. Nevadí, nevadí, to zvládnem. Nevadí, nevadí, to zvládnem. A protože se náš syn, princ... David! Ale to my David. Víme taky, nenapovídej pořád ty. A protože se náš syn, princ... No vidíš, teď mi to vypadlo. No, Pravčický. David? David, vaše veličenstvo. David, já vím. Protože se David nemůže rozhodnout, pozvali jsme obě princezny, ať o princovu ruku soutěží. Nebude to zbytečné, já bych si vybral tu urozenější. Urozenost metrem nezměříte, výsosti. To bude báječná zábava a taky přehlídka toalet. Ovšem, jestli princezna Tavínská se předvede zase v Manchesteru, tak já puknu smíchy. No, doufám, že jsme na soutěž dobře připraveni. Víc než připravení, vaše veličenstvo. Dovolte, abych vám představil... No, prosím, prosím, ale stručně. Nech předstoupí zásnubář, oslavář a jídelník. No, vaše veličenstvo, prosím. Proč ten prostřední neklečí? Klečí. No, tak klečí, je. Veličenstvo, klečí. Tak, oslavář. Ne, já ne, já ne. Zásnubář. Já to nejsem. Zásnubář. Já ne. Prosím. Vaše jasnosti, dovoluji si upozornit, že již 21 let od narození prince čekám na tuto chvíli. Čekám na zásnuby. Nyní tato chvíle nastala... No, nezdržuješ, samozřejmě. 21 let tě platíme. Ano. To by bylo, aby jsme neviděli, že právě teď přichází ta chvíle, když na ní tak dlouho čekáme. Jaké budou zásnuby? Davidovi. Ale já vím, ale já myslel to, jak si průběh. Vaše jasnosti, budou nejbohatší na celém světě. Já jsem si dovolil pozvat 21 121 šlechticů. Převážně samí baroni, hrabata a knížata. No jo, no a to co? Prsteny? Prsteny budou. No budou kolik? 2 až 3. No. Pro případ, že by souboj skončil nerozhodně. Ano, no. Zlato bude červené, bílé, žluté. Yeah. Smaragdy 0,5 kilogramové. Yeah. A kde na to vememe? To stačí, to stačí. To někomu vzali. To stačí. Zase. Tak, teď oslaváš. Ne, já ne, já ne. Já tady, prosím. Stručně. Ale už teď zdržuješ, pochopitelně, že stručně. Ano, rachejtle všech barev.
92 hudeb, zase rachejtle všech barev. 16 kilometrů koberce, růžový běhoun maratonský. Prosím pěkně, objem květin, PR na druhou to máme, to máme hodně. No, to máme hodně, PR, ten umí počítat rychle, co, ale vypadnit. Co tamhle ten? Tam, tam. Hado, vaše veličenstvo, jídelník. Jídelník. Ne, to jsem já. Jsem jídelník, vaše vysoké, veliké veličenstvo. Nejdříve rozprostřeme vůně. Ano, vy půjdete do jednoho rohu a tam ucítíte vůni masitou. Váš nos ji nasaje, chýbí se vám rozšíří, a to je chuť. Ano, petit. A co teď? A co teď? A co teď? No co teď? Vy teď nic, veličenstvo, vy teď nic, ano. Teď přijde hbitý pikolík a začne servírovat. Jazyčky ptačí, jazyčky slavičí, jazyčky v mandlové omáčičce. Takhle husí stehínka v šouletu s brusinkovými poupátky. Rozkošné. Ano. A potom rožněná žebírka, kropená raní rosou. A mozečky, tedy mozečky bažančí, že? A volské nad očí. Co? Volské nad očí? Ano. Komoři, ukáž. Volské nad očí, to my také jíme, je to tuhé. Ano, samozřejmě, výsosti, je to pochoutka všech pochoutek. Volské nad očí nadívané pučícími hříbky po 23 minutách. Říkáme jim pozícňáky, protože oni by vyrostli až pozící. No a v druhém rohu? A v druhém rohu samozřejmě bude vůně sladká a šlehačková. Magnifík. V třetím rohu samozřejmě veslano a sladko kyselo. A co nápoje? No nápoje samozřejmě budou ve čtvrtém rohu. A to budou z vůníž vodopádu šampán. V 7.45, to je drž. No co je? No soutěžní úkoly. No máme soutěžní úkoly. Co to? My nemáme soutěžní úkoly. Vaše veličenstvo, my nemáme soutěžní úkoly. Co ty ozvěno? My nemáme. No ale teda princezny jsou na cestě, to je malé. Protože jestliže nemáme soutěžní úkoly, tak to tu nejsme za panovník, ale za Saška. No ano. Vaše veličenstvo, my jsme dělali všechno možné. Není snadné něco vymyslet. Ale no já to vím. Uznejte, my odborníky na soutěžní úkoly nemáme. Ale nemáme, to si pořád nemáme, ale my máme. My máme spoustu starostí s vámi, se všemi. Snad by mohl někdo z nás. Ale jen to ne, já to znám, ty výsledky, prosím tě. Třeba Matěj! Ty rád se touláš po nebeském lešení, však číst si v hvězdách pro mě není řešení. Kometám a stálicím nikdy na kloub nepřijde. Proti hvězdám, které tmou se halí, o, jsme malí. Chci číst spíš z lidí, co kdo skrývá pod vnějškem, ač sám si nevím rady se svým zítřejškem.
kdybych se tisíckrát pravdy v lidech doprat měl. Moje soudy míň než vzduch, tu platěj, o já Matěj. Ty dál si mlčíš, jen se culíš pod knírem. Kdo z nás se toulá vlastně větším vesmírem? Pěkně pozoruješ hvězdy, jen co je pravda. Všechno souvisí se vším, Matějčku. A taky pohyb tvojich hvězd tam nahoře musí mít svůj odraz dole. To je Běla, zrcadelnice. Dnes odešla, nebo spíš byla odejita ze zámku kvůli zrcadlu, které nerozbila, které rozbil princ. A teď pláče, protože má nemocnou maminku, které nemá co dát k jídlu. Tak se mi zdá, že ten Bělinčin pláč bude mít pro naše království něco společného s jarním deštíkem. Myslíš-li, milý Betergeli, na to též, co já? Pak by to mohl být deštík v skutku očistný. Nači urozenost ctěného rodu, pod níž může i nectnost se skrýt. Nač je urozenost zlatého meče, pod ním stín je a nedá se žít. I ta urozenost slavného erbu váží na váze hodnot jen gram. Pouze urozenost lidského srdce je to největší mění, co zná. Pouze urozenost lidského srdce je to největší mění, co znám. Nechte už toho pletení, maminko. Víte, že si musíte šetřit oči. Ale ti. A ty si oči neskazíš. Musím ti přece pomáhat, když jsem ti na stará kolena na krku zůstala. Víte, že mě to zlobí, když takhle mluvíte, maminko. Dobré poledne. Matěji. A ať se práce daří. Strýčku, buď vítán. To je překvapení. Který pak, Větřík, tě zaváláš sem k nám? Ale kousek masa k tomu hrachu jsem donesl na přilepšenou. Jsi hodný, Matěj, ale nemusel jsi dělat škodu. Bělinka přinese ze zámku. Ale tohle je čerstvé, přímo z komína.